OK, takže vítejte u nového videa a dnešním videu vlastně budeme probírat, co kdyby nebyl Lloyd Zelený Ninja. Tohle je vlastně prosba jednoho mého fanouška, jo. Takže určitě, jestli máte taky nějaký nápad, tak to napište do komentářů a jo, teď jdeme na video. Takže úplně první věcí, asi co bych začal, je vlastně to, že nikdo vlastně nečekal, že Lloyd bude Zelený Ninja, jo. Lloyd je Zelený Ninja. Kdo prostě čekal, že Lloyd bude Zelený Ninja? No nikdo, jo. Prostě to nikdo nečekal. A vlastně jak se to stalo? No vlastně ninjové prostě vzali Lloyda do jeho lodi po tom, co vlastně udělal nějaký udělal vlastně problém v té vlastně jeho bývalé škole, nebo v té polepšovně, tak vlastně ho tam nějak vzali ho do lodi a pak si řekli, že to zkusej, dali před něj zlatý zbraně a ono to zafungovalo, jo. Což to je celkem divný, ale je to tak, jo. Nějak takhle to bylo, myslím, takže určitě, když tak mě opravte, jo, ale myslím, že to bylo nějak takhle. Takže tak. Vlastně tak, že tohle bylo vlastně, že nikdo to fakt nečekal a vlastně tím začal jakoby Lloydovo výcvik a kdyby nebyl, tak by byl Zelený Ninja asi někdo jiný, očividně, nebo to prostě je otázka, která je fakt těžká, ale to prostě nevíme. Každopádně, co by se stalo, kdyby nebyl teda? No, tak určitě vlastně, kdyby nebyl, tak úplně asi hlavní věc, co je, takže by ninjové několikrát už prostě nebyly, jo, protože několikrát je zachránil a to zase říkám si, že tady říct je nejdůležitější věc, jo. Takže tak, každý se jde zhruba tak jedno, jo. Takže, co vlastně třeba Lloyd udělal, jo. Co by se stalo, kdyby nebyl vlastně, jak ninjové vlastně se zmenšili díky té mega zbrani, nebo jakoby stali se mladšími, tak vlastně tím ožil i ten Grundal a kdyby nebylo Lloyda a nehodil ten čaj, nebo teď si ten čaj, ten lektvar, nebo co to přesně bylo, na to zestárnutí. Fér? Nikdy se nehraje tam, odkud já pocházím. Udělal to! A funguje to! Co se stalo? My už nejsme děti? Zabralo to! To jsou praví ninjové. No, ale co náš Lloyd? Tak by nejspíš ninjové i když vlastně zase je pravda to, že kdyby to nebyl Lloyd, tak by to dal někomu jinému a ten by to hodil, takže asi vlastně zase tak, když teďka tak přemýšlím, tak zase tak moc jako jiný, vlastně nic tak jako moc jiného by se nestalo, jo. Ale když jsem to sepisoval, tak mi to nedošlo, takže tak. Pak další věc, co je vlastně tak úplně asi fakt ta nejdůležitější, a to, že vlastně by se asi nevyhrála bitva, vlastně nevyhrála by se hlavní velká bitva, jo. Já jsem nejvyšší mistr spinjitsu. Protože prostě by tam nebyl Lloyd. Lloyd prostě to celý zachránil a stejně by to asi zachránil by to asi nějaký jiný Zelený Ninja, ale jak můžeme vidět, že tomu by se to třeba povedlo. A prostě, že jo, nebyl by vlastně i pak zlatý mistr, jo, a tak, ale jak říkám, Pan temnot, jedna z nejdůležitějších věcí, co vlastně vůbec vlastně Lloyd udělal, no, protože to fakt bylo důležitý a porazil ho. Pak vlastně další, a to je to, že vlastně ninjové nejspíš vlastně na Čenově ostrově, kde vlastně byl Garmadon, tak vlastně Garmadon tam byl taky díky Lloydovi, jo. Musím na tu loď, tati. Poslední výzva. Tak nastoupíš si nebo zůstaneš? Nemohu tě zastavit, synu, ale mohu jet s tebou. Promiň, na lodi už není místo. Není místo?
No, musím se opravit. Teď tu je místo. Protože vlastně Demaron šel za ním, za Lloydem, a pak vlastně se dostal na ten ostrov s Lloydem, jo. Což prostě bez Lloyda by nebylo, jo. Kdyby nebyl Zelený ninja a pak vlastně Gramorny tam spoustukrát pomohl a Lloyd vlastně tam taky spoustukrát pomohl. Třeba taky jak se jel na těch kolečkových bruslích tam, tak to taky, kdyby prostě nebylo Lloyda, tak by se to nevyhrálo, ale prostě to takový, pak co kdyby, že fakt jako přemýšlím, co by se stalo. Každopádně, další je teda Moro, to je taky obrovská věc. Prostě, když tak vezmeme, tak v Morovi sice Lloyd za tolik nebyl, ale byl tam jako Moro. A není to jediná věc, kterou si chci vzít. A co tu chceš ještě? Tebe! Prostě, kdyby Lloyda neovládl Moro, se ovládl někoho jiného, ale Lloyd byl ten největší zelený ninja a dost možná, kdyby nebyl Lloyd zelený ninja, tak by zeleným ninjou byl Moro, jo? Je to samozřejmě možný. Není to 100%, ale možná by se to třeba stalo. Ale zase, na co můžeme říct, co by kdyby. Takže, jo, třeba by byl zeleným ninjou Moro, ale prostě neovládl by ho a vlastně vlastně Moro by tam jako tak jako jenom byl, ale nebyl by v Lloydově tělu, což Lloydovo tělo bylo extrémně silný a dobrý, takže prostě další extrémně jako špatná, nebo vlastně taková další prostě věc. Jo, pak další vlastně věc, když si tak jako řeknu, tak je vlastně Nadakan, v Nadakanovi. Tak vlastně tam, jak Lloyd se rozhodl, že propíchne ten mrak tím mečem a zachránil tím vlastně jak Niu, tak Jay. Si myslíte, že mě zastavíte svým přáním? Přeju si meč! Ano, Nadakane, vím, že naše přání tě zastaví, ale ne dnes! Nio, Jayi! Neboj se, tihle dva nás všechny zachrání! Tak vlastně, kdyby tohle neudělal, tak by vlastně Nia i Jay měli celkem jako problém, jo, nebo prostě nedostali by se o tamtud a mohlo by to být hodně špatný a nemuselo to být dopadnout tak, jak to dopadlo teďka, takhle, nebo takhle, jo. Pak samozřejmě ještě, když jako tak jako nad tím přemýšlím, jo, co všechno udělal Lloyd, tak spoustakrát prostě jako fakt pomohl, jo, když prostě bojoval, snažil se, jo, třeba ještě v rukou času vlastně, kdy byl pak sensei, tak... Nemáme mistra? Ano, máme. Tebe, Lloyde. Musíš to být ty. Ale Mr. Lloyd. mistr Lloyd. Kdyby nebyl vlastně se s ní stal sensei, tak vlastně kdyby nebyl Lloyd zelený ninja, tak z koho by se tam stal ten sensei, jo? Prostě je to takový strašně těžký, ale snad se řekl to hlavní a snad to je to dobrý, takže to bude pro tohle všechno. Mějte se krásně a zatím čus.